Světově proslulá thajská kuchyně se už dostala do střední Evropy a ani naše hlavní město v tomto ohledu nezaostává. Těch pravých thajských restaurací je v Praze jen 10, ale počet lidí, kteří si thajské pochoutky oblíbili, stále stoupá. Musí být food court krelikem, jo, nebo pečený kakana selim, jo. Aspoň něco jiného, nového pro vás. Nejvíce navštěvovaná a mezi Pražany velmi oblíbená je restaurace Yam Yam, kterou najdeme na Vyšehradě a je vyhlášená hlavně díky nejpálivější polévce v Praze. Tuhle ďábelskou polévku sem přišlo ochutnat už několik stovek milovníků ostrého jídla. 80% lidí to chtějí vyzkoušet, protože to znají třeba různě jako od známých a jako z reklam, kdy vlastně hodně to dáváme na Facebook a tohle. Každopádně se najde i hrstka lidí, kteří prostě mají rádi pálivé jídlo a dávají si z toho helmenu jak polívku, tak ten hlavní chod curry, pak si ještě odvezou domů oříšky. Chili papričky, ze kterých se polévka připravuje, byly až do roku 2007 považovány za nejpálivější na světě. Proto není divu, že se hosté občas z restaurace přemísťují rovnou do nemocnice. Nestalo se to poprvé, že bychom volali záchranku. Určitě, jakoby, když jsem u toho byla já, tak 4krát minimálně. Třeba si lehnout, třeba ležet chvíli, aby to nějak rozdejchali. No, někdo říká, že třeba přestane slyšet na levý ucho nebo na pravý ucho, podle toho, kde kouše to maso na ty papričky. Polévku jsem měl v plánu ochutnat, ale tahle informace mi odvahu nepřidala. Chtěl jsem být připravený na všechno a proto jsem si neodpustil sledovat šéfkuchaře, který mi měl připravit jedinečný zážitek. Na hell polévku potřebujeme všechny tyto ingredience. Nejdřív přidáme vodu, kterou necháme projít varem. Pak přidáme galangal, což je thajský zázvor, a citronovou trávu. Tyto ingredience polévku provoní. Pořádně zamícháme a poté, co nám polévka projde podruhé varem, přidáme tom yum pastu, chili pastu, cukr a sůl. Když začne polévka vonět, přidáme ještě thajské chili papričky, rybí omáčku a sušené chili papričky. Jakmile se chutě propojí, přidáme kuřecí maso, žampiony a pórek. Na závěr polévku dochutíme šťávou z limetky. Pokud se rozhodnete ochutnat nejpálivější polévku v Praze, myslete na to, že nic se nesmí přehánět, což v případě chili papriček platí dvojnásob. Chili je to zdraví, jo, a je to umím používat, nebo akorát. Nesmíte moc přehánět, nesmí jako úplně hodně, to taky může zabít. Tak máme tady nejpálivější polévku v Praze s názvem Dangerous. Já jsem milovníkem spíše českého jídla, ale rozhodl jsem se, že to zkusím, takže jdu na to. Voní hezky. Chuť je dobrá. Ale hrozně pálí. Tak teď si dám soustíčko trošičku s těma papričkama, aby to... Ježišmarja. No tak to ne. No tak já končím. To už asi dále půjde, přátelé. Nikdy v životě mi víc nechutnalo mlíko. No tak papričky udělali své. Zlatá svíčková. To je jiná bašta.
Zajímalo mě, jestli i pro mé vrstevníky bude ochutnání nejpálivější polévky v Praze zážitkem na celý den. A tak jsem vyrazil do budovy Vyšší odborné školy publicistiky udělat malý pokus. No, vypadá to vydatně. Máme tady nějaký papričky, cibulka, kuřecí masíčko, tak pěkně ode dna. Já si tady dám prostě znovu masíčko. Strašně se toho bojím. Jestli mi to nevejde na tu lžíci, tak dobrou chuť. Je výborná. Blbě se mi mluví trošku. To k tomu patří. Jde to, člověk brečí. Ale to je teda taky výborný. Myslím, že kdybych měl rýmu, tak o ní teďka přijdu. To pálí jak svině, tyhle. Ty kukačko. Můžu se prosmát jenom jakoby něčeho rychle napít. Ty král. Tak se zdá, že rčení poctivého nepálí v tomto případě opravdu neplatí. A nebo je mezi námi hodně nepoctivců. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Lukáš Pól.